Dobré ráno, příjemné nedělní dopoledne. Dovolte, abych vás přivítal při historicky prvním finále seriálu Middle Europe Jumping Cup, tedy seriálu, který je společným projektem ESC Olomouc a areálu Rozálka Pezinku. Dnes uvidíme velké finále, nebo velká finále ve všech vypsaných kategoriích, tedy nejprve to bude kategorie dětí, poté kategorie hobby a následovat budou malá, střední a velká tour. Čekají nás parkoury od Z po parkoury 140 cm, tedy po parkour ST obtížnosti dvou hvězd. Všechny dnešní soutěže jsou klasické soutěže, všechny soutěže jsou vypsány podle článku 238-22 pravidel jezdeckého sportu, tedy jedním klasickým rozeskakováním na čas. Ještě než zahájíme první soutěž, řekněme si něco ke sboru rozhodčích, který bude dohlížet na korektnost dnešních závodů. Sbor rozhodčích pracuje pod vedením pana Jaroslava Jindry a dále pracuje ve složení Kateřina Krutová, Zdenek Daněk a Jarmila Měrková. Ředitelem závodu je Roman Navrátil a sekretariát pracuje pod vedením Veroniky Michálkové. Stavitelem všech parkourů, jak je zvykem zde v Olomouci, je Robert Smékal. Tedy toliko základní informace k dnešnímu dni a za několik málo okamžiků bude odstartován první finálový parkour, což je skok stupně Z v finále Middle Europe Jumping Cup kategorie dětí. Tedy, jak bylo řečeno, v parku Z zlepka dráhy 420 metrů, 9 překážek, 10 skoků, stanovený čas 72 vteřin a soutěž jedeme na rozeskakování. Vše je připraveno, můžeme startovat. První dvojice na startu Tomáš Hrbáček, Merlin, dvojice stáje Fénix. Připraví se Artuš a Bohemia Wild Boy. Ještě si řekněme, že ve všech kategoriích platí, že jezdci ve finále startují s čistým kontem, samozřejmě je to úplně samostatná soutěž, nicméně je dodrženo pravidlo, že jezdci startují v obráceném pořadí dle výsledku, dle celkových výsledků kvalifikace, tedy jezdec, který v kvalifikaci zvítězil, bude základním kolem dnešního parkouru ve všech kategoriích startovat jako poslední. První dvojice v cíli Tomáš Hrbáček a Merlin v základním parkouru 3 chyby, tedy 12 trestných bodů. Jako další Natálie Krejzlová, Artuš V, dvojice v barvách jezdecké společnosti Bzenec. Připraví se Bohemia, Wild Boy a Ares.
Natálie Krejlová a Arpuš V jsou v cíli. Na překážkách jedna chyba za čas 82.50, další tři body za překročení časového limitu, celkem tedy 7 trestných bodů. Povolení ke startu již obdrželi Sára Vingrálková v sedle Bohemia Wild Boy, dvojice, barvák, stáje derby. Připraví se Ares a Magnet. Sára Vingrálková a Bohemia Wild Boy, registrujeme první bezchybnou jízdu ve finále kategorie dětí. Dosažený čas 63.20. Jako další Sandra Kučerová, Ares, tělovýchovná jednota Sdružení chovatelů a přátel koní Sobotí. Připraví se Magnet a Sisidona. Sandra Kučerová a Ares, jedna chyba na parkouru, výsledek jsou tedy 4 trestné body. Pátá dvojice na startu dětského finále, Nikol Hasáková, Magnet, jezdecký klub Epona Jistebník. Připraví se Sisidona a jako poslední Clarissa.
Nikol Kasáková a Magnet. Dvě chyby na parkouru, výsledek 8 trestních bodů, čas 59.05. Předposlední dvojice na startu dětského finále. Kateřina Křížková, Sisi Dona, jezdecký oddíl Dubicko. Jako poslední potom Clarissa. Kateřina Křížková a Sisi Dona ve finále 16 trestných bodů. No a čeká nás poslední finálový start kategorie dětí. Kristýna Nedomová, Clarissa, jezdecký klub Magic Horse Kroměříž, dvojice, která zvítězila v kvalifikaci do tohoto velkého finále. Kristýna Nedomová a Clarissa, bohužel v finále se úplně nepovedlo, dvě chyby na překážkách, další čtyři trestné body za překročení časového limitu, čas 85-70, tedy celkem 12 trestných bodů. No a máme dovolováno jediný bezchybný výkon v této kategorii, znamená, že rozeskakování neuvidíme a voláme, prosíme připravit na vykonování všechny, kteří dokončili tento parkour, tedy všech 7 dětí budeme volat na dekorování. Začátek finále Hobbitů 9.45.
Druhá Kučerová. Dvoje. Čau, kote, jak se jsi vyspala? Spala sama nebo co? Sama bez chlapa, no. Middle Europe Jumping Cup 2014 kategorie dětí. Máme za sebou první finálovou soutěž v rámci dnešního programu. Na místě sedmém se v kategorii dětí umístila dvojice Kateřina Křížková a Sisi Dona, tedy dvojice barva jezdeckého oddílu Dubicko. Místo šesté, vítězka dlouhodobé kvalifikace, které se bohužel až tak úplně nepovedlo finálový parkour, ale to se prostě ve sportu občas stává. Kristýna Nedomová, Clarissa, jezdecký klub Magic Horse Kroměříž. Thank you.
Místo páté, Tomáš Hrváček, Merlin, dvojice Stáje Fénix. Čtvrtá příčka, zástupci jezdeckého klubu Epo Nejstevní, Nikol Kasáková a Magnet. No a zbývají nám pouze tři nejúspěšnější ve velkém finále. Pomyslné stupce vítězů. Místo třetí. Natálie Krejzlová, Arku Žle, jezdecká společnost Senec. Druhá příčka. Barvá tělovýchovné jednoty Sdružení chovatelů a přátel koní Somozí. Sandra Kučerová, Ares. No a vítězství kategorii dětí pro sebe v roce 2014 získala dvojice Sára Vindráková, Bohemia Wild Boy. Vyhrálková Bohemia Wild Boy, vítězná dvojice Middle Europe Jumping Cup kategorie dětí pro rok 2014. Gratulujeme vítězné dvojici, vítězné jeskyni, samozřejmě gratulujeme i všem dalším umístěným a požádáme vítězku, aby zahájila první finálové čestné kolo v rámci dnešního dne. Samozřejmě nezbytná póza pro fotografy. Děkujeme a prosíme vzhůru do čestného kola. Nejúspěšnější kategorii dětí. Vítězka Sára Vindráková, dále potom Sandra Kučerová, Natálie Krejzlová, Nikol Kasáková, Tomáš Hrváček, Kristýna Edomová a Kateřina Křížková. Ještě jednou gratulujeme, ještě jednou děkujeme. Dámy a pánové, máme za sebou první finále dnešního dne, finále kategorie dětí. Nyní průběh dnešní soutěží pokračuje dál. Kolbiště je v tuto chvíli otevřeno prohlídce před dalším finálovým parkourem, což bude skok stupně SL finále Hobbitul. Začátek soutěže 9:45. To si zahráme na ručka.
zakážeme to, pan Smekalovi přístup na mě.